Čus, vítám tě u nového videa. Máme v ruce ovladač, jdem si zjezdit Forza Horizon 5. A to proto, protože jsem zjistil, že ještě někteří z vás pořád neví, proč jsme vlastně udělali design mého Eva tak, jak jsme ho udělali. A rozhodli jsme se vám říct celou tu story a tu message, která vlastně kolem toho je. Zajezdíme si s tím Evem, ukážeme si to a řekneme si o takové velké novince, která v našem světě je docela malá a čeká nás ve Forza Horizon 5. Já jsem tomu docela propadl v poslední době a sám se na to těším. Takže jdeme na to. Tak jdeme si říct, proč to teda celé úplně vzniklo. Zajedem tady pod lampu, protože už je tma. Tak. Jak můžeš vidět, Evo je polepené úplně stejně jako moje Evo v reálném životě. Je to fakt jedna k jedné, kluci. Vlastně já jsem přišel s nápadem, že by se to mohli vymyslet. Vlastně s partou z Xboxu. A kluci přišli s tím, že OK, pojďme do toho. Takže se vytvořil ten polep, já jsem si vymyslel nějakou skicu. Podešel jsem to, prostě jsem si fakt sedl, vyčiloval se na garáži a řešili jsme nějaký design celého toho. Měl jsem od kluku nějaké nápady a nějaké skici, co by se mohly použít. Není úplně náhoda, že jsou tam vlastně ty modro-růžové fleky na předku auta, protože modro-růžové fleky najdeš i na tomhle ovladači, který je přímo k Forze Horizon 5. Je takový průsvitný, jsou tam vidět ty motorky a celé vnitřnosti toho ovladače je takový jakože posprejovaný. Tady má, mělo by to jako imitovat, nebo měl by se cítit jakože, že držíš volant, takže takový jako materiál. Má to takhle rozdílně barevné batny, což mě baví. Vypadá takhle. Má tady i dokonce logo Forza Horizon. Jakou jsem dostal headku. Takže celý předek je vyloženě podle toho ovladače udělaný. To znamená úplně spleše, rozhazili jsme to po autě. A chtěli jsme dělat to úplně freestyle. Takže jsme udělali takové dva fleky, které vlastně jdou přes kapotu. A potom přes ten bok. A celé to vlastně navazuje na takového mozaikového medvěda, který zase není úplně náhoda, že tam je, protože my jsme dělali i soutěž s Xboxem. Vlastně ještě možná pár dní běží, můžeš to zkontrolovat, že zajedeš na tuhle lokaci, kde ten medvěd je, a vyfotíš se u ní, jakkoliv s tím autem budeš chtít. Nazdílíš to na Instagramu a zapojíš se do soutěže o Game Pass. Pokud chceš veškeré informace k tomu, najdeš na xbox.cz.sk Instagramu. A měli jsme na výběr několik těch motivů. Byl tam, tuším, nějaký tygr, medvěd a ještě něco tam bylo, že Jiříku? Ale my jsme se rozhodli pro toho medvěda, protože mi přišel prostě fajn a docela mi i seděl vlastně k celému tomu designu toho auta. A takže je halus, že vlastně jsme dostali svolení od toho člověka, co to celé kreslil a navrhoval to do Forzy, on tam je i podepsaný dokonce, tak jsme to mohli použít vlastně na tenhle projekt, což je podle mě úplná halus. A já jsem rád, že jsme vzali tohodle medvěda, protože v celku to vypadá fakt skvěle, ať už naživo, tak ve Forze. Spousta lidí třeba z začátku, když jsme to dali ven, tak spousta z vás psalo, že se to nehodí na to auto a že se jim to nelíbí. Samozřejmě byly to dva tábory, klasika. Po čase, teďka jsme dávali vlastně POVčko s Evem, tak spousta lidí a jeden z nejlajkovanějších komentářů psal, tam byl, že tam klučina napsal, že se mu to začalo strašně moc líbit, ten design na tom autě. Vlastně ten polep už tam ani nemusel být, protože jsme byli domluveni, že ho tam dáme na nějaké období, ale mně se to tak líbí a tak mě to baví celý ten vibe toho auta takhle, že jsem se rozhodl, že tam chci nechat prostě dokud to půjde. A proto jsem to tam nechal, protože prostě za mě to s těma karbonama, s tím křídlem, se vším úplně skvěle sedí. Určitě mi píš do komentářů po tohle video, co na to říkáš ty, mě to baví. Každopádně na tom designu jsme strávili fakt hodně času a upřímně, já mám vlastně i tu skicu udělanou takhle na papíře a upřímně, když jsem se na to podíval takhle na tom autě, tak prostě jsem si říkal, jako je to fajn, je to dobré, ale prostě nevím, nedokázal se to úplně představit. Nakonec jsme odpustili od těch zrcátek, to měly být, ty zrcátka měly jako napodobovat ty batny na tom ovladači. Na to jsme se nakonec vykašlali a udělali jsme clonítko vlastně tmavé. Takže
ze začátku jsem k tomu byl trošičku skeptický i já, i když jsem si to jako vymýšlel s klukama. Digitální forma versus realita se nedá prostě úplně jen tak jako skloubit dohromady, když si to na počítači uděláš, vyzkoušíš, nahážeš to na to auto, tak to nešlo úplně jako na 100% si představit. Ale za mě je výsledek boží, jak jsem říkal, já si to tam chci nechat co nejdýl ten design, baví mě to a má to strašně skvělý vibe, jak to jde po cestě, jak fakt k tomu sedí ty karbony, prostě jak je to rozplacle, ty kola, všechno, tak když to jede, tak prostě je to, nemůžu to říkat, ale je to prostě skvělé. No nic, půjdeme se projet a ti ještě ukážu teďka, kde se nachází ten medvěd. Tak, je to tady na... Tak, zvětším vám mapu. Jo, tady můžeš se orientovat tady podle tohohle úseku. Pojedeš doprava, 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 úplně k vodě. Tak, a je to tady v té ulici, mezi tady tou křižovatkou. A nebo pokud už soutěž skončila, tak klidně, a díváš se na to video později, tak klidně tam jeď, tagni to, pošli mi to na Instagram, milé dát to nazdílím, když si toho všimnu, nebo když na tu zprávu narazím. A můžeme klidně dát i nějaký streamek někdy, nebo nějaký meet přímo u toho místa, to bychom mohli, že? Mohli bychom někdy dát. OK, pište mi taky do komentářů, jestli chcete, ať uděláme nějaký meeting u toho medvěda a můžeme si tam nějaký meet dát. Klasicky, kdo sleduje moje herní videa, tak já a závody jsou jako velká špatná. Tak Jiřík mi vybere závod prý. Proč ty mi dáš prostě tak nějaký složitý, vole, já se budu trápit. OK, let's go. Jdeme na to. Já jsem teďka vedl docela debatu, jestli Evo nebo Impreza. Zajímá mě, hej, já jsem fakt v závodech úplně marný, jo. Zajímá mě tvůj názor, jestli jsi třeba měl možnost zkoušet Evo nebo Imprezu, nebo k čemu se nakláníš víc ty, protože jsou podle mě takový jako dva rivalové. Hej, docela letí palbu. Moje strategie z mládí, vždycky nabourat a tím se... Nehoší vůbec. No takže klidně mi pište do komentářů, jestli Evo nebo Impreza. Já upřímně bych chtěl ještě do sbírky, nebudu lhát, chtěl bych GTčko jedno. Imprezu, ale je těžké sehnat v nějakém dobrém stavu, moc jich není. Ou, já jsem pémarý, řík se tu chytá za hlavu. Tak kamo, ale nebudu, kamo, kdo brzdí, to nemůže brzdit. Minule jsem byl v Brně za klukama stavený na výstavišti, na Xboxu, a tam byly nějaké rozhovory a jel jsem tam závod. Kamo, já jsem celou dobu byl první, úplně celou, úplně suverénně prostě, a na konci jsem to úplně totálně dojebal. A skončil jsem se přepozlední. Ne, mě předjel! Hej, já prostě, no tak dívej se, kamo. Hej, mě úplně každý předjel. Úplně každý. No, kamoš mě třeba teďka oslovil, že jim vypadl jeden kolega na závody a chce, ať s něma jedu závody kamo v Mostě. Nějakou 6-hodinovku, nevím, z takového, na podzim. A já jsem mu říkal, no, jako pojedu, ale když to dodrbu, tak nebudete naštvaní. A on říkal, že ne, tak uvidíme. Třeba to v reálu bude líp, než na ovladači. Ne, už je konec? Kolika ty jsem? Kámo, 12. V topu. Kolika? Dvanáctý z dvanácti. Dvanáctý z dvanácti, velmi úctyhodné skore. Nikdo se tomu nediví, protože je to standard u mě na závodech tady těch ve Forze. Takže tak to je. Jinak to nebude, jsem první od konce. Jinak je tam vidět, že všichni jsou z klubu Footbokem Official. Je to náš vlastně klub ve Forze. Takže pokud chceš, klidně se tam přidej. A určitě budeme... Já dám restart, já to cítím. Určitě budeme dělat nějaké akce a srazy i takhle virtuálně. Uvidíme, jak to půjde teď. Prostě když jsi v nesnazích, tak se necháš svést potom, kamo. A barely, co je to, co nechce? Jo, barely mi chybí, no. Tak víš, jak barel majstr.
Tam je fakt problém. Ej, ale náhodou, kámo, druhý. No, tak dobře. Jiřík mě tu pouzbuzuje. Jinak Evo má malý rate, to je poznat i tady ve Forze. Ej, tam dívej se prostě. To bylo pro diváky, tam byli diváci, já jsem musel. Hej, jsem čtvrtý, Jiříku. Jsem čtvrtý, nejsem dvanáctý zatím. Počkej, to jsou cheaty tohle, ale. Tak co s tebou? A dobře, dobře. No. Čtvrtý není vůbec špatné na moje skore, kámo. Já se nedívám, já jedu, kámo. Já jedu podle instinktu. Jinak ze čtyřkolkou driftovat, by the way, je high level. Chtěl bych to jednou umět a vyzkoušet a mít takovou čtyřkolku, která tohle zvládne. Ale to není prdel. Odchod! No a hej, a mluv, teď mluv. No, ale nenáraž do toho, prstí, no. To je debil. Ne. Teď to říkám, že před cílem to dojemu. Jeď. Jeď. Co děláš? Ičko, teď to děláš. Říkám, ne. Ne. Dej tam to Ičko. Nedám. No tak si no a co? Hej, a co jsem říkal ale, že to na konci dojebu, kámo. Kam jde bude ten francet? Není možné, to. Aj, jo. Ne, já jsem prostě marný. Kámo, co se, ještě, co jsem říkal, kámo? Že to na konci dojebu a stalo se to, stalo. To prostě, kámo, to je osud. To je prostě osud. Tolik asi k závodění. Bych to asi neosebíral. Jo, tak to nejsem já. Ale vyhrál to Evo, to je velmi, velmi pozitivní. Že druhé, teda první a druhé to tuším bylo, byly Eva. Ne! Hej kámo, já vyhraju ty Forda. Myslím to, abych vybral 175 tisíc. Have you ever been beaten by a wet spaghetti noodle by your girlfriend because she has a twin sister and you got confused and fucked dad? Well, that's how it feels to drive a Ford F-250. Jinak když máme teda po závodě, tak mě zajímalo, když jsem zapozoril na mapu, co vás baví ve Forze Horizon 5 úplně nejvíc. Za mě samozřejmě je tenhle driftový úsek. Fotbalové hřiště, to je cool, jak tam je ten míč. To mě baví mega. Potom ten skok vlastně přes tu řeku a drag race tady. Jo, tady. Jo, to mě baví. Můžeme si tam možná zajet. Tak zkus drag race. Zajedem si tam tak, že máme strašně moc kreditů, protože Jiří vždycky přijde a nahraje tam kredity. Zkusíme to s Myšákem. Myslíš, že doprostřed? Kolik dáme s Myšákem? Kolik myslím má maximálku? Já se to nepamatuju. 3 kila. 3 kila má? Já už jsem na max. 308. Kamo, ale jet v autě 308, to musí být úplný hardcore. Oj! Ne, to křídlo mě zachrání, to je v pohodě. Právě mi vyskočily všechny části motoru. Jako kamo, je 3 kila v autě, je stejně hardcore, víš jak to prostě... No jasné, no tady v Evu cítíš úplně všechno, to není vůbec odlučně nic, takže tady fakt jedeš svižněji a prostě je to dost cítit. Kdybych někdo posekat zahradu, není to problém. Každopádně z Eva se dá postavit samozřejmě za dokolka a dá se s ní driftovat, ale dobře se mohla natočit v příštím videu na volantu klidně, vůbec bych se toho nebal. Nicméně, dneska jsme tu ještě proto, protože jsem vám chtěl ukázat to Evo. Zkusili jsme si ukázat, jak jsem ve Forze velice marný na závodění. A ještě je tu potom jedna věc, kterou vlastně to můžu na mapě ukázat taky. Kterou jsem vám chtěl ukázat a to je, že vychází nové DLCčko Hot Wheelsu. Já jsem na to dost vydavý, protože i spousta z vás mi teďka začala na akce nosit malé Hot Wheels autíčka, mám je tady pověšené.
Všecko, jinak všechno cokoliv, co mi donesete na akci, ať už je nějaký obrázek nebo něco takového, tak teďka jsem vytáhl jenom dvě takhle. Dostal jsem Miatu a PS13, tak mám nejvíc. Tak úplně všecko si tady schovávám. Mám tady kreslený obrázek. Jiřku, podal bys mi, jo? Mám to tady různě rozvěšené prostě po kanclu. Tady mám takový kreslený obrázek, který jsem teďka dostal právě s Evem. Tady je Instagram lucinečka.x. Děkuju. Jestli mi říká, mě tam právě napíše ten Instagram, ať jí to můžu potom ukázat její Instač tady. Takže ať si nemyslíte, že věci, které od vás dostanu, nebo mi prostě donesete na akci, tak že bych je vzal, schoval bych je někam do skříně, vůbec. Všecko se tady věšíme po kanclu. Mám i právě speciální koutek takhle na autíčka Hot Wheels, takže cokoliv, kdykoliv se potkáme a ať už to bude malba, autíčko, cokoliv, budu strašně rád. Vážím si toho, vážím si každé věci, fakt to mám všecko tady vyvěšené úplně. Propadl jsem těm Hot Wheels autíčkům dost teďka, protože začali jste mi je nosit a začal jsem sbírat prostě ty japonské kousky a chtěl bych i nějaké udělat custom. Uvidíme, jestli se do toho vrhnem. To je taky dobrá věc, zajímal by mě, jestli chcete třeba, ať uděláme, já nevím, třeba 4 Eva úplně custom a uděláme o ně nějakou soutěž nebo nějakou dražbu nebo něco, vymyslíme a mohli bychom to udělat vlastně ve spojení s tím novým DLCčkem. Pustíme si vlastně teaser, tam pustí teďka Jiřík. Takže 3, 2, 1. Tak jo, co na to říkáš? Já si myslím, že to bude cool, protože kdo nemá rád Hot Wheels autíčka a kdo to nesledoval a kdo nesleduje třeba i stavby Hot Wheels autíček jakoby na YouTube a já jsem zjistil, že je spousta lidí, kteří se o to zajímají, baví to a sbírají to. A u některých jsem to ani nečekal třeba, takže zase zjistil jsem to díky tomu, že jsem začal se zajímat o Hot Wheels autíčka. A to, když mi volali kluci, že bude tohle nové DLCčko, tak jsem z toho měl by radost, protože prostě to bude cool jezdit spirály, jezdit prostě s autíčkama, které vlastně to, co je na úvodce, tak to je úplně šílené, to vypadá i nějaká stíhačka. Zas to podle mě ve Forze udělá dost spoustu nových možností, bude tam spoustu nových aut a bude to celkově sranda, protože prostě jezdíš trať, kterou by si postavil v pokojičku, tak máš vlastně ve Forze v celém tom světu a bude to stát za to. Takže už aby to bylo a mohli jsme si zajezdit. A možná bychom k tomu teoreticky mohli vymyslet i nějakou tu soutěž o to Hot Wheels autíčko, které by bylo custom. Ale jak říkám, pokud vás to zajímá, klidně mi pište do komentářů pod tohle video a něco s tím vymyslíme. Jinak v popisku přímo na mapě ve Forza Horizon 5 najdeš popisek, co tam všecko bude, jaké tam budou auta, kolik tam bude tratí. A rozhodně se máme na co těšit, takže tohle k dnešnímu videu asi úplně všecko. Každopádně ptal jsem se na spoustu věcí v tomhle videu, takže na mě nezapomeň, piš mi do komentářů a vidíme se buď to na akci s Evem, anebo v dalším videu s Forza Horizon 5. Takže měj se hezky a zatím čau!